Hodně, hodně. Je, to je tabule. Jo. A přestali hrát koledy. Tak ještě? Tak máme pustit? No určitě, víš. Ale to je hezký. Mami. No jako tyhle ty český. Která mám na to chuť? Taky máš chuť? Taky se celý den mizerně je. Thank you.
je. No, to vlastně nešlo rozkoucat. Tak si tam toho dá. Ale ten maminko, dobrou chuť. Já už se fakt rád dám. Tak to byl bager. Nad tu, teda nad talíř, jo? Vypadá, kdybych celý den nejet. Pak se kouknem. Přišel. Ještě samolepky bychom tam měli nalepit, vy? Jo! A zkoušel si do myčky zajet dolů? Tamhle. Tam je ta myčka a benzínka. Vidíš jí? Jdeš teda do ty myčky?